Čus! Dobrý, ještě jedno. Takže čus, vítejte u dalšího vlogu, já jsem se vítejte u čtvrtého vlogu a dnešní téma je... prázdniny. Takže jak jsem řekl, vítejte u čtvrtého vlogu s tématem... prázdniny. Asi si říkáte, že tady to téma už mělo být trochu dřív, protože už je polovina prázdnin pryč. Polovina prázdnin už je pryč, první měsíc skoro, dneska je asi 25. A tak jsem se rozhodl, že natočím téma prázdniny, ale napřed jedna informace, a to je ta, že mám lepší kameru, která má lepší mikrofon, ale prostě má lepší úplně všechno. Takže videa a vlogy budou určitě lepší. A tak teda jdeme se vrhnout na dnešní téma prázdniny. Takže, jak si užíváte léto? No, tak já jsem si ho užíval celkem dobře. Byl jsem u babičky, tam jsem měl kámoše, a byla sranda celkem. Sice byla jinde, ale byla větší sranda. Pak jsem byl tak zase u druhého kámoše, u ní jsem spal asi jenom jednu noc. Ne. U něj jsem spal jednu noc a to byla taky hodně velká sranda. Pak jsem chodil ven s kámošema, byl jsem v bazénu, takhle, teďka někdy pojedeme někam na výlet s rodičema, pojedu někam. No a tak já si jako léto celkem užívám a chci se vás zeptat na jednu věc. Užíváte si léto stejně jako já? A nebo ještě víc? Ne, takhle to není, protože já si léto užívám celkem brutálně. Zatím byla sranda, jo? Hodně velká sranda. A tak teda teďka přes prázdniny se pokusím udělat co nejvíc videí, ale nevím kolik, protože všichni určitě jedeme někam pryč. Ale mám v plánu teďka natočit challenge s Filem. S Filem, ano. A to je Chubby Bunny, další challenge, bude to druhý challenge. A ještě máme, už máme natočený já, Phil a dva kluci, jeden se jmenuje Studna a druhý je tady, k tomu jsme dali přes dívky jen tak nerychle, protože jsme to měli vymyšlený. Mně to nebylo naplánovaný, že to natočíme, byl to Lemon Challenge, ten taky někdy. Ale teďka jako přes prázdniny jako fakt moc natačit nebudu. Ale pokusím se jako těch videí fakt natočit co nejvíc, protože teďka půjdu do prváku. Teďka jsem opustil do 9. třídu teprve a půjdu do prváku. A tak doufám, že to nějak vyjde, protože až budu v prváku, až budu na intru, budu fakt daleko od domova, takže nebudu moc na počítač, ale budu mít noťas, takže budou nějaký horší videa, nepropracovaný. Jestli bude nějaký let's play, tak asi moc ne, jinak budu domů jenom přes víkendy. Ale když budou prázdniny, nebo když budu nemocnej, takže se budu snažit narodit co nejvíc. Takže jako se fakt budu muset snažit, jako, no, natočit. Ale jdeme zpátky k tématu, co jsou prázdniny, takže letos o prázdninách jste si mohli všimnout, že bylo horko jak krase, fakt, tyhle to byly třicítky. Byly pařáky, ty vole, to bylo hrozný. Ale ono taky hodně pršelo celkem. A byla celkem zima, když pršelo. Ale to se změnilo, tentokrát je zase hezky a tentokrát jsou asi třicítky. Teďka vlastně ne, teďka venku nějak 24, 23.
ale jako fakt hodně A, jako... Teda teďka prostě prázdniny, teda prostě dávno. Hodně pršelo, ty vole, tady byla buřina, jak prase normálně tady střechy to lámalo a takhle koukalo. Takhle rušil jsem ti jednou přeba. Jinak teďka přes prázdniny chci hodně natočit taky, teda chci hlavně natočit video z přírody, chci tam dát prostě záběr jako na potok, na řeky a takhle. A chci k tomu dát nějaký relaxační dubstep nebo prostě nějakou písničku relaxační. Takže doufám, že k tomu se taky nějak dostanu to natočit. Teďka po víkendu, teďka je pátek dneska a teďka někdy po víkendu pojedu pryč a 9. budu mít letěz. Takže když tak natočím kickboxy, když... Takže to zapomeň, jako rád boxing, který to... Já vůbec nic vám říká to frázi, jak no. Takže pokud máte nějaký výlet, napište do komentářů, kam pojedete. Jestli někam pojedete, já někam nepojedu, letos jenom nějaký výlet, ale jako někam jako na víc než dva dny, nebo prostě na víc než den a takhle. Třeba jako někam na chatky, tak to určitě nepojedu, možná i babičce ještě na týden, ale to tak jako nevím. Pak ještě budu u kámoše na týden a jako jinak nic se nekonat, tak pojedeme někam do Milovic, nebo kam jen, nebo kam. Nějakýho parku, nebo pojedeme do Prahy do zoo, takže nějaký selfie klidně udělám do příštího vlogu, možná tam je něco natočím, nějaký selfie park. A takže doufám, jako, že si léto užíváte teda, já jsem si ho užil celkem, jako, já si ho užil s tím teda. Jako fakt, jako záchvat smíchu jsem mýval jako fakt dost teďka. Jako, někdy jsem byl u babičky s kámošem, teda to byla fakt sranda. A jestli se tam hodně strafnil a takhle, takže já doufám, že si léto užíváte. Já si ho celkem užívám a jako je sranda, takže doufám, že tam to ještě bude nějak jako sranda. Doufám, že se to počasí nějak nebude horší, protože ještě chci dělat nebo takhle. Takže vám přeju pěkné prázdniny, ať vám vyjdou, jak si to přejete. A tady to je konec dnešního 4. vlogu, já jsem byl sem. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a tak se prozatím mějte a lábač!